Chcete ušetřit? Předpokládám, že ano. Pojďte se proto podívat na rozhovor týdne, kde nám náměstek primátorky Pardubic Michal Koláček prozradí. Jak na to. Pane náměstku, dobrý den. Dobrý den. Ať jsme hned na úvod konkrétní řeč bude o aukci energií, protože to je podle vás ta cesta, jak ty prostředky z toho rodinného rozpočtu ušetřit. Řekněte, jakým způsobem ta aukce funguje? V podstatě organizátor té aukce združí větší počet občanů nebo živnostníků do jedné velké skupiny, pro kterou potom vydraží energii. A samozřejmě, čím více lidí se přihlásí, tak tím ta úspora je vyšší. Jak velká ta úspora až může být? A existuje nějaká garance, že lidé skutečně ušetří, nebo je tady i nějaké riziko, že by mohlo dojít ke ztrátám? Ke ztrátám asi nedojde. Ta úspora obvykle bývá kolem 20 My máme vysoutěženou firmu, která garantuje občanům, že minimální úspora bude 22 jak na energiích, tak na plynu. Pokud se tato úspora nedosáhne, tak občan nemá povinnost smlouvu uzavřít a nemusí platit žádnou sankci této firmě. Pokud bude úspora vyšší, ta povinnost tam je, a pokud neuzavře smlouvu, tak je tam nějaká drobná sankce. To znamená, že občan, který se rozhodne, že se aukce zúčastní, tak z toho vyplývá nějaký závazek? Je to závazek uzavřít smlouvu s tím, že samozřejmě pokud se z nějakého důvodu rozhodne neuzavřít smlouvu, tak platí nějakou pokutu smluvní, je to tuším 500 korun za to neuzavření smlouvy, ale proti tomu má tu garanci 22% úspory. Kdo auci pořádá a kdo všechno se může zúčastnit? Pořádá to vysoutěžená společnost A-Tender. My jsme udělali veřejnou obchodní soutěž, kterou, do které se nám přihlásilo více firm. Nejlepší podmínky nám dala právě tato společnost. Může se skutečně zúčastnit kdokoliv? Můžou se zúčastnit jak občané, tak i občanská sdružení, můžou se zúčastnit společenství vlastníků jednotek i drobní živnostníci město už má nějaké zkušenosti s pořádáním aukcí. Jaké? Na co jste pořádali aukce a vyplatilo se vám to? My sami chodíme do e-aukcí na, například na všechnu výpočetní techniku, to se nám vyplácí, protože tam skutečně dosahujeme velkých úspor a v letošním roce poprvé jdeme jako město do aukcí energií. Proč? Počítáme s tím, že ušetříme. My jdeme do aukcí přes burzu, máme tu možnost podle zákona, ta burza musí být certifikovaná a právě takovou jsme si vybrali a budeme soutěžit elektrickou energii i plyn. Důležitou informací pro všechny, kteří se chtějí zúčastnit, je určitě, kam mají přijít a kdy, kdy se celá aukce bude konat. Kontaktní místo bude otevřeno od 6. listopadu do 11. prosince. Bude to na třídě míru v pasáži, to je třída míru číslo popisné 450. Je to v běžných pracovních dobách, to znamená od 8 hodin do, tuším, do 18 hodin. V pátek je ta pracovní doba troch, trošku kratší. A potom myslím si, že ta aukce bude 18. prosince, budeme ji sledovat společně na internetu. Věřím, že s počtem zájemců nebudete mít problém, protože lidé budou chtít ušetřit. Náměstek primátorky Michal Koláček. Já vám děkuji za rozhovor. Děkuji.